Náš cíl ležel za Desatero horami a Desatero řekami. Naše cesta stoupala do výšin, aby v zápětí klesla zpět do údolí. Vedla krajinou, kterou dobře známe, a přece v ní nacházíme místa, kde jsme ještě nebyli. Vydáváme se po ní znovu a znovu, abychom pokaždé objevili něco nového, nepoznaného. Čtyři naložená kola, kus odvahy a jeden veliký sen. To je výbava, se kterou se vydáváme na cestu okolo České republiky. Plán cesty se omezil na základní problémy. Co jíst, kde spát, kde nabíjet naše kola a ještě na jednu otázku. Zvládneme to v našem věku? Dohromady je nám 266 roků a my bude letos 70. Je to pro nás všechny veliká výzva. Vyjeli jsme z Ostravy a vydali jsme se proti směru hodinových ručiček. Pak už jsme jen sledovali značky, které nás vedly cestou necestou. Ty se nám občas ztratily, ale nakonec jsme je vždy našli. No tak v loni, kdy jsme byli na Kanadě, tak mi napadlo, když to Tomáš objel tu republiku, takže my s Jardou to musíme udělat taky. Samozřejmě s Tomášem. No, proč jsem tady? Protože jsme měli spolu krásnou akci. Na té akci zazněla myšlenka Saši, že bychom mohli jet po tvých stopách jako kamarádi. No a to je celé, víc v tom není. Potom, co si Saša koupil kolo, tak jsem si říkal, tak ty vole, tak půlka už je skoro. A potom, jak už si Jarda koupil to kolo, no, tak jsem prostě pochopil, že už nemůžu couvnout. Takže jsme tady. Vždycky tě může něco překvapit, nějaký zdravotní problém, nebo porucha na kole, nebo nevím, špatné počasí. Ale tak vždycky musíš to prostě zkusit. Těším se na samotnou jízdu, že? Cesta je cíl. To je základ. A tak jednoho zamračeného červencového rána jsme vyrazili vstříc našemu velikému dobrodružství. Dnes máme před sebou 75 kilometrů do Slezského Bohušova. Tam chceme strávit naši první společnou noc v místním kempu. Zatím naše trasa vede proti proudu řeky Opavy, nebo jak my říkáme Opavice. První den jsme zvolili nenáročnou trasu s mírným převýšením, většinou kolem řeky. Projeli jsme Opavou, Krnovem a u zámku Linhartovi jsme opustili cyklotrasu 55, po které jsme dosud jeli a taky jsme si udělali krátkou pauzu. Pokračovali jsme přes město Albrechtice, Třemešnou a zastávku jsme si udělali v Liptáni, kde jsme si prohlédli památník liptaňské tragédie. Tam v září roku 1938, ještě před podpisem Mnichova, napadli sfanatizovaní Němci četnickou stanici a zavraždili všech 6 členů Stráže obrany státu. Do kempu v Bohušově jsme dorazili okolo 7. večer a rychle si dali pivo, protože stánek už zavíral. Tak, pánové. Tak, no pojď taky. No já jdu taky, to si píše, jdu. Tak ke strojům. Ke strojům. Pánové. Je to dřina. Je to dřina, ta cyklistika. Je. Nevím proč, ale takový záběr brzké ranní přírody, která se probouzí z oparu, se mi už v dalších dnech nikdy nepodařil. A ani na palačinky
už na snídani nikdy nedošlo. To jsme ale ještě byli plní elánu, nadšení a sil. Osoblaha je kousek cesty hned za Bohušovem. Městečko bylo při přechodu fronty v roce 1945 zcela zničeno a tak jediná historická památka je unikátní židovský hřbitov, kde byly 6 století pochovávání členové židovské obce z Osoblahy a okolí. Ale pojďme zpátky do sedel. Jedeme příjemnou krajinou, které se říká Slezská Hana. Za Osoblahou jsme překročili hranici do Polska a přes Prudnik přijíždíme do Vidnavy. Je čas oběda a tak na Vidnavském náměstí zastavujeme a v restauraci Janis nás pěkná servírka napojila a nasytila. Sice za ceny jako na Václaváku, ale my jsme přece bohatí penzisté a můžeme si to dovolit, ne? Spokojeni opouštíme Vidnavu a před námi se už na obzoru rýsuje hradba Rychlebských hor. Do kempu v Javorníku jsme dojeli celkem brzy. Místa je v něm dost a tak se v klidu ubytujeme. Sluníčko svítí a žízeň je veliká. Dneska jsme dojeli do kempu v Javorníku. Takhle tady ležíme a takhle trávíme čas, protože v kempu není žádná možnost občerstvení. Ani hospoda, ani kiosek, vůbec nic. A tak v pozdní odpoledni, zatímco Petr lepil defekt, jsme vyrazili do městečka Javorník. Pod zámkem Jánský vrch, kde je unikátní muzeum historických dýmek, jsme konečně svlažili svá hrdla. Ujeli jsme dneska 68 km přes Slezskou Hanu a máme je řádně vyprahlé. V paprscích podvečerního slunce se vracíme do kempu a dnešní den je u konce. Dobré ráno. Strýčku Fido. Bylo dobré. Jak se vám spalo, pane? A prostě dokonale. Ticho. Tebe jsem slyšel. Tady se nám už taky klube nějaké vajíčko. Před námi je třetí den našeho putování. Tak, vynulovat počítadla, nastartovat baterky a jedem. Dnešní trasa už nebude tak snadná, jako ty dvě předešlé. Proto hned v Žulové zastavujeme na Mariánském náměstí na krátké občerstvení. Trasa nebude nějak dlouhá, ale musíme zdolat Ramzovské sedlo, které dělí Rychlebské hory a Hrubý Jeseník. Sedlem taky prochází historická hranice mezi Slezskem a Moravou. V Lázni Hlípová nás zaujala hospoda U Kance. Tam se musíme posilnit opravdu řádně, protože před námi je už táhle stoupání do Ramzové, která je mimochodem nejvyšší položenou rychlíkovou stanicí u nás. Je ve výšce 760 metrů nad mořem. Takže na ty vrcholy, synci. Jsme na nejvyšším vrcholu dnešního výletu na Ramzové a připijeme si za odměnu. Že za odměnu vrcholovkou. To jsou vrcholy. Tady v té nadmořské výšce to úplně jinak chutná, že? Proč nejezdíme jenom na vrcholy?
Ramzové už dneska pojedeme jen z kopce a tak se kocháme krajinou jeseníků. A ještě si uděláme zastávku ve vyhlášené cukrárně v Brané na náměstí. Sašo, co nám k tomu řekneš tady? No, gozelka už mi nechutná, tak jsem si dal zmrzku. To je síla. Tak na zdraví, ta píše? Tam je studi, fajn. Tady ti skvěle. Dorazili jsme do Brané a v Brané na náměstí jsme navštívili samozřejmě cukrárnu, která je pověstná tady. Ale taky jsme tady objevili mini pivovar Kolštejn a ochutnáváme světlou dvanáctku, polotmavou jedenáctku. Peťa má taky polotmavou jedenáctku a Jarda si dal nějakou desetku. Bylinkovou desítku. A chutnat, Jardo? Zkus. Nechci. Goldenstein neboli Braná byla naší další zastávkou a opět fičíme dlouhým sjezdem až do Hanušovic. Vpravo od nás je hřeben Králického sněžníku, kde kousek pod vrcholem pramení řeka Morava. Tak dojeli jsme do Habartic, do místa, kde stávala hospoda, nebo stojí možná ještě hospoda u Berty, kde jsme chodili na pivko z tábora po večere lesem tady procházkou. Bohužel Berta už tady není a hospoda už tady za chvilku asi taky nebude. Ještě poslední pohledy na okolní krajinu a už jsme v cíli dnešní trasy, v milém rodinném kempu s názvem Chalupa pod Klepáčem v Horní Lipce. Původně jsme měli naplánovaný nocleh v Dolní Moravě, ale pak jsme Disneyland zaměnili za tento útulný a klidný kemp. A udělali jsme jenom dobře. Máme za sebou 75 kilometrů a nastoupali jsme celkem 1478 metrů. Takže si klidný odpočinek zasloužíme. Den číslo 4. Vstáváme relativně brzy, protože máme před sebou opět etapu s horskou prémií. Ta bude na Šerlichu, který je více než 1000 metrů vysoko a stoupání na něj má být dost obtížné. Počasí nám zatím přeje a tak si lebedíme v sedlech našich kol. Šlapeme si vstříc k Orlickým horám. Ty nám záhy začaly ukazovat svoji drsnější tvář. Cesta se prudce zvedla a citelně se ochladilo. Proto přišla vhod zastávka v bistru na Salaši v Petrovičkách. Venku se čertí žení a tak jsme zastavili v Salaši v sedle. Projeli jsme takzvanou zemskou bránou, kde divoká Orlice tvoří hranici s Polskem, Bartošovice, Vrchní Orlici a za nepříjemného deště jsme dorazili do Neratova. Už se venku aj sedí.
Pěkný deštík, super. V Neratovské hospodě jsme našli útočiště před deštěm a dali jsme si teplý oběd. Také jsme si zběžně prohlédli známý kostel s prosklenou střechou, která se zrovna opravovala. Kostel na nebevzetí Panny Marie byl vystavěn v roce 1733 a je zvláštně orientován od severu k jihu. Ránu, ze které se dosud nevzpamatoval, mu zasadil voják Rudé armády pancéřovou pěstí 10. května 1945. V roce 2006 byl zastřešen částečně prosklenou střechou. A za Neratovem nás čekal výškový vrchol, Šerlich. Z Neratova to bylo 21 km a nastoupali jsme 420 výškových metrů. Havloj! Dokázali jsme to. Masarykovu chatu na Šerlichu postavil v roce 1925 klub českých turistů z Hradce Králové. A přestože se ji v září 1938 pokusili oddíly Freikorpsu zapálit, stojí tady dodnes. Stojí na hranici s Polskem, tenkrát s Pruskem. Tak šup. Je to co? Stále zdraví. My jsme si opět dali vrcholovou slivovici a prudkým sjezdem ze Šerlichu jsme ukončili dnešních poctivých 60 km, při kterých jsme nastoupali celkem 1200 metrů. Ubytovali jsme se v kempu Zákoutí v Deštném a byli jsme rychle ve stanech a teplých spacáčcích. Dobrou. Yeah.